Mladá malířka Barbora Beranová vystavuje své obrazy v restauraci u Golfového hřiště. Výstava s názvem Raná tvorba v prostoru bude zdobit prostory v Kotlině až do konce listopadu. Vernisáž výstavy uvedla herečka a dublérka Dana Černá a o hudební doprovod se postarala s flétnou Hana Přeučilová. Hodnotící slova přednesl i malířčin první učitel Jan Choura, který Barboru Beranovou doprovázel ve výtvarném rozvoji od 8 let. Mladá malířka 9 let docházela do místní základní umělecké školy k panu učiteli Janu Chourovi. Dále vystudovala střední umělecko-průmyslovou školu v Praze, obor propagační grafik pod vedením akademického malíře Ivana Krále a od září studuje fakultu umění a designu na Západočeské univerzitě v Plzni z ateliéru pod vedením Zdenka Ziglera. Zabývá se malbou, grafickým designem, kresbou a organizací kulturních sešlostí, jako jsou workshopy v rámci projektu D65 a Litoměřický Blešák. Může se pyšnit i se spoluprací se studiem Y na druhou a s pražským divadlem Y, pro které stvárnila logo a vizuální styl. O talentu mladé malířky není pochyb. Spojení příjemného interiéru a kuchařského umění, jakožto užitého umění s obrazy mladé výtvarnice a výhled na devítijamkové hřiště zaručují výjimečný zážitek.